Tak zdravím vás a vítám vás u dalšího výkladu karet na mém kanálu a pojďme se podívat na výklad karet dnes. Dnes je přesně 1. května a je lásky čas a uvidíme, jaké poselství 1. května přichází. Samozřejmě, že výklad si najde přesně ty, kteří to mají slyšet. Nelze to ovlivnit. Jdeme na to. Tak 1. květen, a co máš teď a tady slyšet? Máme tam kolo štěstí. Máme tam rytíře holí. Máme tam císařovnu. Máme tam osmičku poháru. A máme tam kartu mírnost. Bude se to týkat vztahu mezi lidských vazeb a lásky. Tak stranu od ostatních. Stojí za to počkat. Důvěra a chemie. Tak, no, přišel čas a já to řeknu takhle, že když už to děláme jakoby na květen, nechci se podepisovat pod to, že se to musí dít definitivně v květnu, ale významně cítím, že někdo významný ti bude vstupovat do života. A věřím, když se dívám na ty karty, že ta osoba, která ti bude vstupovat do života, ti převrátí život vzhůru nohama. A proč? Není to o tom tolik. Není to. Já necítím, že je to tolik, řekněme, emocemi, nebo že by to byla jakoby láska jako trám, ale ten člověk definitivně bude mít vliv. A kde bude mít ten člověk největší vliv, je to, čemu doteď věříš. Čemu doteď věříš, že je dobré nebo správné. Čemu věříš, že vlastně, kým vlastně jsi. Protože tady, když to řeknu na rovinu, máš ještě takové jako slepé místo, takovou jako slepou uličku, protože věříš v něco, že tohle jsem já, takhle je to dobrý, takhle je to třeba správný. Ale musím říct, že karty reprezentují, že to, jakým způsobem třeba žiješ a věříš, v co věříš, kdo jsi, jak žiješ, co je láska, co je tamhleto, je, nechci říkat iluze, ale není to to, co je realita. Co je realita? A osoba, která ti bude vstupovat do života, tuto realitu rozbije. Tuto realitu úplně kompletně prostě rozbije. A této osobě se to bude bravurně dařit. A samozřejmě, že tam bude ohromná prostě jako rezistence. Protože bude rezistence z tvojí strany. Jo? Ta rezistence jakoby spočívá v tom, ne, tohle jsem já, takhle já žiju. A teď ta osoba, ať chceš nebo nechceš, tak v tobě bude vyvolávat reakce, velmi silné reakce, protože něco v tobě bude vědět, že si něco nalháváš. A proto tam bude taková jako silná defenziva,
za tvou vírou, za to, kým jsi, v co věříš, v co nevěříš, jak by to mělo být, nebýt, budeš se silně a opravdu ohrazovat. Ale právě čím silnější reakce, čím silnější defenziva, to je tvoje vyšší autentické já, která vlastně říká, a člověk, který tady je, asi možná v něčem pravdu má, ale nechceš to vidět, neboť je to možná pro tebe hodně hluboké, senzitivní, emoční téma. A teď otázka bude, proč se tomu tolik budeš bránit. Protože, jak jsem říkala, ten člověk, který ti bude přicházet do života, má změnit to, jak myslíš, jak přemýšlíš, co věříš. Hlavně tam jde o to, co věříš, že jsi. Nějakým způsobem prostě není reálné a netýká se to jakoby identity, ale máš prostě nějaké přebrané jako programy a v těchto přebraných programech prostě si myslíš a věříš, že víš, kdo seš, ale ty víš, kdo seš. Tady já nebudu zpochybňovat to, že víš, kdo seš, ale něco tam prostě je, na čem ty možná zakrýváš to, kým ve skutečnosti seš a chceš možná nevědomě být někým, kým nejseš, ale já tady necítím, že chceš být někým jiným. Ale ty nějakým způsobem popíráš prostě, kdo seš. Ty víš, kdo seš, ale je to jako kdyby to, že víš, kdo seš, nějak kontradiktovalo s tvojí realitou, s lidmi prostě okolo tebe. A tak se toto nemůže projevit, tudíž tvoje realita není odrazem tebe, ale odrazem něčeho. A člověk, který ti bude vstupovat do života, přichází jako rebelie, přichází jako je mi jedno, co tím způsobím, že ti vstoupím do života, ale já způsobím to, že začneš pochybovat o životě, který vedeš, o tom, kdo ve skutečnosti jsi a co vlastně jako reflektuješ nebo třeba projektuješ. Protože už tak ten život není podle těchto jakoby pravidel nebo zásad, protože ty tam ještě stále jakoby potlačuješ sebe. A věř mi nebo ne, až tenhle člověk přijde do života, může to být kdokoliv, může to být klidně i žena, může to být muž, může to být žena, ale jakmile tenhle člověk přijde do tvého života, víš, co se bude dít? Bude se dít to, že ty budeš cítit, že tvoje skutečné já vychází ven a že nemusí být vůbec potlačováno. Že nemusí být vůbec potlačováno, že jakoby ten člověk byl třeba tvůj celoživotní třeba prtranec, taky to budeš jakoby cítit, jako bych s tebou vyrůstala od malička a takhle, jak já se chovám s tebou, takhle si já přesně pamatuju sebe kdysi dávno. Kdysi dávno. Jenomže problém bude právě nastávat v tom, že ty, jak si se sebe pamatuješ kdysi dávno, tak tenhle člověk dokáže jakoby vytáhnout z tebe. Ale mezi tím ty jsi někým, kdo se potlačuje. A kdo se potlačuje, tak ty máš kolem sebe nějakou realitu, lidi. Jo, prostě společenství, které vyznává to, kým se ty potlačuješ. Jakmile tenhle člověk vstoupí do života, samozřejmě to nebude mít efekt hned. Tady jde cítit, že si to bude vyžadovat nějaký čas. A po nějakém čase ti lidi, kteří jsou kolem tebe, kteří tě obklopují, tvoje realita, tvoje společnost, tvoje společenství, tak tam cítím, jako kdyby tam vznikala velká rezistence právě vůči tobě, kdo ty vlastně jsi. Tohle přece nejsi ty. Jo, kde se ztratilo to tvé ty? Takže tam to bude hodně jako složité, hodně ze začátku těžké. Mají pravdu oni, nebo mají pravdu jakoby já? Jo, protože ti lidé, kteří ty máš kolem sebe, nejenom, že budou reagovat na to, kým skutečně jsi, ale budou chtít zachovat to, kým si myslíš,
že se a tito lidé můžou vidět velkou hrozbu v člověku, který nějakým způsobem vytáhl z tebe to, kým ve skutečnosti jsi. Takže tady to může být velmi, velmi prostě složité a jednu chvíli opravdu jako zmatečné. Jakoby rozhodnout se, kdo tady má vlastně pravdu, jsem to já, jsou to ti ostatní, nebo je to tenhle člověk, jo? Ale definitivně ten člověk ti vstupuje do života, aby ti připomněl, kdo ve skutečnosti jsi. Protože cítím, že nějakou chvíli, nebo nějakou delší chvíli, ty to nevíš. Jo, nevím, co se ti tam jakoby konkrétně stalo, ale jakoby tahle tvoje část byla hodně jako utlumená nebo prostě potlačená. Jo, takže ty karty říkají, abys tomuhle člověku věřila, důvěřovala, nezávisle na rezistenci, nezávisle na rezistenci, jakou budeš prostě cítit, protože on bude, nebo ona, oni, budou probouzet tvé skutečné já, které tady už nějakou chvíli není mezi námi. A je to nějakým plánem vesmíru, aby se znovu napojil na sebe. Ale ty to jen tak dobrovolně neuděláš. A tak ti tady přichází určitý stimul. Určitý stimul. A ten stimul ti má jakoby pomoc vrátit se ke svému původnímu já a právě dávat se a klást si otázky, protože nějakým způsobem mi přijdeš, jako kdyby, a teď to nechce, aby to zněla fakt jako urážka, fakt ne, ale já nemůžu najít jako nějaké porovnání. Dobře, řeknu to tak. Vy víte, že vás mám ráda a tady to přirovnání bych jako by si nějakou chvíli šla prostě s davem. Jo, a jako by se z tebe opravdu vytratila nějaká jako ty. Jo, to, co jsi ztratila, je ty. To tvé ty. Jo. A nechci říkat to slovo jako ovce, ale to ne, to říkám prostě špatně. Není to stejné. Ne. Je to jako kdyby jsi šla prostě nějakou chvíli prostě jako s davem. A nějakým způsobem si třeba zapomněla. A jo, takhle to vlastně je. Takhle to vlastně má být. Ne. Ten člověk, který ti má vstoupit do života, tě má přivést ke tvému já. Ke tvému já. Takže ano, ty to nebudeš hned vidět nebo cítit jako, oh, pane bože, tenhle člověk přišel do mého života, aby mi vlastně ukázal, že jsem to já. Ne, ty to takhle vůbec vidět nebudeš. Ty ze začátku budeš třeba hodně taková jako defenzivní, jo? Co si to vůbec dovoluješ. Protože ten člověk bude nějakým způsobem hodně otevřený, drzej, jo, vůči tobě. Protože on uvidí tvé skutečné já, jak se skrývá pod nějakou jako maskou, jo, kterou se tam chtě, nechtě, prostě dala. Takže ty toho člověka můžeš fakt považovat za drzouna, co si to dovoluje se starat jakoby do mýho života, jo, nebo mi říkat, kdo já jsem, co chci, co nechci. Ty tam budeš mít velký ohrazení. Ale právě proto to v tobě bude vyvolávat takový silný reakce, určité defenzivy, protože si budeš chránit něco a pak ti dojde, pane bože, co já si tady vlastně chráním? Jo, protože ty někdy budeš cítit, pane bože, já jsem v pozici života, kdy si schráním nebo věřím v určité věci, ale sama o nich nejsi ve skutečnosti přesvědčena. Jo, takže tvoje argumenty kolikrát budou velmi slabé, chabé. Jo, když si budeš chtít je bránit nebo zvýrazňovat, jak jsou třeba pro tebe důležité, nebudeš mít to, ten správný drive, nebudeš mít tam ty správné argumenty, protože ten člověk ti přichází ukázat, sama tomu nevěříš. Bude to něco, co bylo vykonstruováno třeba tebou, ale proč to bylo vykonstruováno tebou?
Jo, na základě druhých lidí kolem prostě tebe, ale to prostě nejseš ty. Takže potom hodně plánů, jak ty budeš vlastně postupovat a progresovat a ten člověk bude mít třeba čím dál tím větší vliv, tak od hodně prostě plánů jakoby sejde. Jeho sama si řekne, že to je prostě absurdita, to úplně je hloupost, to já nechci, to já dělat prostě nebudu. Jo, proč to vlastně chci dělat? Proč vlastně chci jít tuhle cestou? Proč chci tamhle to? Jo, takže hodně to vzbudí opravdu otázek a sama si na hodně těch otázek prostě jakoby přijdeš. Jo, ale je to jako kdyby si ultimátně měla jít tou cestou, jo, kdy jdeš alespoň podle sebe. Jo, ne podle nějakého zašitého, zavšiveného třeba programu druhých, ale fakt jako podle sebe. Jo, aspoň to jde vidět, ta autenticita. Teď jdu konečně to, jo, A, B, C, D, tohle je teď můj plán, jo, tohle jsem si teď jakoby dokázala vyčistit. Ten člověk ti prostě přijde pomoct hodně věcí vyčistit. Jo, a opravdu, řekněme, i zpřeházat ten život. Protože život nebude úplně stejný. Nebude úplně stejný, hodně lidí na tebe spoléhá. Jo, že půjdeš nějakou specifickou cestou, dali na to nějaký osudy, dali na to nějaký esa. A pak si uvědomíš, ty jo, to vůbec není moje cesta. Jo, a ač jsem byla třeba defenzivní, uvědomuju si proč. Jo, takže hodně lidí tím zklameš. Hodně lidí v hodně očích třeba klesneš. Jo, v hodně ale očích zase budeš inspirace. Jo, a to bude záležet také na háčcích, které mají jiní lidé ve tvém společenství právě na tebe. Jo, a já cítím, že to nebude opravdu trvat, protože já cítím, že tenhle člověk ti přichází do života ještě v tomto roce. Než uběhne tento rok, tento člověk je ve tvém životě. A já chci říct, že je úplně jedno, jestli jsi vdaná, vdaný, ženatý, vdaný, ženatý, vdaná. Jo, jestli máš přítelkyni, jestli jsi sám, nesám, jestli máš už nějaký přátelé, na tom prd sejda. Jo, tady prostě cítím, že ten člověk ti prostě přichází pomoct převrátit nějakou tvoji životní filozofii. A že tomu člověku můžeš důvěřovat. Protože ten člověk je něco jako to ty, ale to ty, které se nikdy nepotlačilo, které se ba naopak vyvíjelo. Jo, proto k tomu člověku budeš cítit velké třeba porozumění, chemii, přitažlivost. Jo, rozumím se s tebou prostě jakoby na první dobrou. A nezávisle na tom, jestli to bude muž, žena, jo, neznamená to, že to má být romantické. Ale přesto ten člověk bude mít vliv na tvou další cestu.